Takže ahoj lidi, já vás vítám u mýho nového videa, já jsem AlexKing.cz a dneska to bude z Ark Survival Evolved, tak si užijte videjko. OK, tak jo, jako první bych chtěl říct, že jsem si ochočil Brontosaura, ano, pojmenoval jsem to Boubelka 2. Boubelka je na mi chcípla, přímě řečeno. A udělal jsem to, že fakt hodně velké změny a ano, může si to všimnout. Mám už zbraně, železné věci a už jsem jakoby že vystěhovaný, by se bylo říct. Jo, ty věci tady nechám, jako je to tohle a já si myslím, že to je jakože zbytečný, jestli to postavíme znova. Stejně jako pec, tady jsem trošku levelil a to nás už asi nepotřebný úplně, i když chytin a tohle nevím. To možná budu používat a i ty perly, ale to nevadí. To se vždycky nachytá. Hlavně v pozdější fázi hry, kdy už to bude lehčí. Tak jo, slíbil jsem, že se přestěhuju do Redwoodu, takže jdeme na to. Takže jo, mám už tady nachystanýho Pteranodona. Ten se nebude níst věci, takže mu sem dám ještě kuš a šípy. OK, moc těžký není, dám mu, aby mě následoval. A na tomhle tom poletím. OK, taky jsem se trošku levelil, mám už level 48, což je docela dost velký level. Už jsem si odemčel hodně jakoby těch věcí. Dnešním dílem je si postavit dům, dnešním cílem je si postavit dům a tady soustruh. A možná nějaký polymerový destičky. Tak jo, já to nebudu obkecovat, letíme. Tak jo, chodíš za mnou. Takže já vám to strhnu nebo zrychlím cestu. Pokud se mi něco stane, tak to uvidíte, doufám, že se to nestane a uvidíme se v Redwoodu. Letím. Ahoj! Kama, nevěřím, že jsme nad Redwoodem. Ankylosaurus! Oh můj bože, nice. To je ta nejlepší zpráva. Že to je aspoň Ankylosaurus, takže aspoň budu mít nějakého dinosaura. Co hodí? Takže to by tam kliká zložené nasazování. A mě budete chránit. Jo, krásný. Takže mě radíte. Taky. OK, já si radši. Jinak jsem si udělal i scope, no. OK, ale tady bude domeček. OK, udělám si to pro ně z takových těch podušek. Asi. Ale mám hnedka zadefinitivněných základů, já se bojím totiž, jakože umřu. Ale tady je hodně železa. Doufal jsem ten obsidian, ale ten jsem nikdy asi tady nenajdu ani. Na stromy mi nechce. Fakt ne. Protože bych umřel. Takže, ale tam jsem viděl nahoře malinký stromeček. Ten pokází aspoň základy. Co si udělat. A to bude asi ne všechno. To bude asi prozadím stačit, jsem chtěl říct. Hlavně nesníst tu bílou bobulku, to by mě asi přešlo šolák, to se říkat, kámo, protože mě to dehydratuje a to já fakt nechci. Takže jo, udělal jsem si teďka už takový mini cíly a to je, že nakopat si železo, protože fakt budu potřebovat tuny železa, kámo, věřte mi, že jo. Komu teď je to a docela safe, ne. Tak jdeme hrát, kámo, pokud je na mě něco vyskočí, tak se zabiju. Ty pičona. Mami, já se bojím.
Já jsem se rozhodl, že jsem ještě nepatřil. Že si spíš jako, že asi zaletím nakopat nějaký to železo a pak se tamka vrátím. Já jsem nejdělal železo, já jsem taky debil. Dřevo a pak se tamka vrátím. Jakoby, že upřímně řečeno, a řeknu to úplně na plný koule, jsem posraný až za ušima, protože chcípnu, vole, a já jsem takový ten typ člověka, že umřel jsem, tak měním, vole, úplně celou hru, vole, a úplně se to vysedu, vole. Takže se to fakt bojím. A jakože, že to mám jakoby, že YouTube série, tak to možná pro vás nechám. OK, tam dolů nejdu, tam se fakt bojím. Tam do dřevo se taky bojím. Z čehož vyplývá, že nemám z čeho si udělat základy. Což znamená, že se musím pochlapit. Dám si pauzu, takže hned jsem zpátky. To byla rychlovka, cože? Tam je raptor. Ale podle bude ten strom. Komplikovat to nejde, než má. Protože jak znám moje štěstí, tak tam nějaká šelma bude. Pozor. Odpal jsem zpátky. OK, takže jo, doufám, že mi nevyskočí nějaká šelma. S mým štěstím vím, že asi tady umřu 40krát, jo, ale budem doufat, že ne, jo? Hned to tam nechci úplně celý pokázat, protože spadnou to a ubijeme nějakýho dinosaura, který ještě ani neexistuje. My like be like. Kamo. Počkej, my like be like, to je úplně shit. Omlouvám se. Mojí huby ale jsou za mý hovna. Za nic se neomlouvám, ničeho nelituju. OK. Já si krásný dinosauři si tady žili a pak jsem přišel já člověk. Až se ochočím, ale ne teďka. Až budu mít trošku vody v krve. OK, tak jo, jdeme si... Víte co ale? Já si myslím, že asi bude hezčí si udělat tohle. To je podlaha ve tváru trojúhelníku. Nejméně 4, dobře, tak jo. Doufal jsem, že jich bude víc, ale 4 mi taky nevadí, jo. Postavím to asi semka. Raz. 2. 3. A ještě 2. Takže jo. Naštěstí mám pušku, takže se asi bát úplně nemusím. Ale bojím se úplně. Utíkej, ty bylo. To fakt spadlo. Kamo, u jednoho youtubera jsem viděl, jak si postavil dům na jednom z těch stromů a mně to přišlo jako, že strašně moc dobrý nápad, ale já jsem posledná postraná, takže asi GG. Nešlo nic. Ok, já ještě potřebuji jeden, jinak to bude patře fakt debilně. Ale není tady dřevo, takže... Nebo jakoby, že jo, je tady dřevo, protože žiju v lese, že jo. To by bylo blbý, kdyby tady dřevo nebylo, ale tam ten mini strom, tak tam u sebe má, vole, 10 milionů, vole, příšer, kterých se bojím. Já schválně vyletím nahoru. Mám to ukázat.
Tam je ten... O, tam ten... Ty piče, tam jsou. Raptory. Ok, já jsem chtěl letět kousek. Můžu se porozhlédnout, bych... No, šelmu na tom, to mě nevidím. Nebo jakoby, že takhle. Já ji vidět můžu, já můžu jenom doufat, aby ona neviděla mě. Jsem posraný až zrušil. Ok, potřebuji jenom jeden. Prostě nic mě nezabejte, jsem hodný. Snažím se být youtuber, můžete mi podpořit. Ne, to asi nepomůže teda, tak můžete mi nakopat, ale nikdy jindy plus. Komu nevěřím, že mi to vychází zatím. Ale já znám prostě moje štěstí a moje štěstí zná mě. A že tam ti raptory už nebudou dole, ale za chvilku budou dominovat těhle paláži. A kvůli tomu mám ty jeho. Dám ti to do staminy zase. Ale můžeš být trošku potišejší, klos kámo. Nehovákej dole svou raptory. Takhle kruhovej malinký domeček. To může být jakoby, že stup. Tady bude jakože taková mini věž, která bude víc nahoru a nahoře bude úplně že velký barák. Takový plány mám. Ale zatím mi asi musí vystačit i tohle. Na stěnu potřebuju co? OK, 4 takže. Raz, 2, 3, počkej. Raz, 2, 3, 4, 5. 5krát, no prostě jo. OK, já si vezmu pistolku, to se cítím líp, hodně že líp, ej. I když možná s puškou, ale puška se až moc rychle, pomalu přebíjí. Pistolka zase až moc rychle střílí, ale je zase o něco slabší, teda aspoň podle mě. Ok, já půjdu potichu jako... Moč? Ok, tak nic, nešlo nic. Poně vyšlo, máme jenom na zeď a vypadá. Já potřebuji vodu a jakože fakt rychle. Krystaly. Ok, tahle hoda má skoro všechno, obsidian to nemá. A kvůli tomu si zaletím do sopky, ano, tak šílený jsem. Tak vypadá, bojím se z hodně důvodů, který vám ale asi nebudu říkat, protože je to úplně zbytečný, protože je to očividný, čeho se asi bojím. Je to nejočividnější věc, ale vidím, že je obsidian, což je super. Jen hlavně nechcípnout. OK, nevím, co se všechno nachází na sopce. Ale vím, že tady může být Gigantosaurus, který jsem ještě v životě nepotkal. Jenom divný, že mi je ještě pořád zima. Na sopce, jo, chci oznámit, že jsem na sopce. A že mi je na sopce zima. OK, vím, co se tady může a nemůže nacházet, nebo co se tady nemůže nacházet, tak to úplně nevím. Ale co se tady může nacházet, tak to docela asi vím. On nezazvení prostníky. Ukaž. Ty máš hmotnost 140, 120. Já vážím 92. $78, 140. OK, 13 obsidiánů, prosím. OK, 13 kg.
Vážím 91. Budu to vyřezat. Ok, ale 49, co tady můžu a nemůžu. Baryonixe můžu sedl na Baryonixe, ok. To je mega full. Kámo, ale netlíkejte, že tohle z toho nevypadá epický, kámoři. Já a sopka. A můj dinosaurus. Nic víc. A nic víc. Můžu umřít, ale taky nemusím. Což znamená, že umřu na 100%, ale... Nevím, já jsem tak rád, že to ještě to, ale... Chčije a já vidím úplnou piču. Takže počkám až do chčije. Vodu mám, vodu se už bát nemusím, tak já se musím bát jenom o to přežít, nebo nemusím. Kámo, tam máš do tady drop? No way, kámo, nekde se, ale... Já nevím, jestli tam úplně chci jít. K tomu zbytýmu dropu. Kámo, prostě náš hlavní cíl je se postavit ten domeček, jo? Možná to bude o něco kratší díl, možná něco další než ten minulý, ale ten minulý má fakt hodně minut, takže se omlouvám, ale je to mini let's play. Takže to znamená, že to bude mít asi docela moc málo minut, ale to nevadí. Come on. To nevadí. Čekám až do chčije, čekám až do chčije, čekám až do chčije, já čekám až do chčije, jo, čekám až do chčije. OK, kámo, čekáme až do chčije, jo, chčije, jenom na tady a zde, na naší ale content jsou peníze, nebo je peníze, nebo... Já jsem prostě debil. OK, kámo, jak se na to koukám, tak... Vypadá to hezky, ten les, jo? Jakoby, že červený les, vypadá hezky. Ale... strašidelný. Ale už je noc, takže to znamená, že jsem totálně v peči. A znamená to fakt jedinou věc. A ta je ta, že jsem totálně v peči. Ale to nevadí. Já to dám, jelikož se Alex King jmenuji. Počkat, já mám takový geniální plán. Až budeme o něco blíž. Tak se podíváme, jestli tam není nějaký zlej dinoš. Takže jestli ano, tak já se pochču strachy. Tak bylo to docela dlouho, bylo to náročné. Ale ne nemožné. Z toho vyplývá, že nic není možné a ani nemožné. Jenom nemožná iluze. Komu to je červený? A to mám mega pěkně. Čum na to je prostě červená hora. Já. A já. Nic jiného. Já žádný detail vlastně opravdu nestažil. Možná ani dneska mi nebudu, GG, nešlo nic. Jinak, by the way, kdybyste chtěli 100 dní arku, tak mi napište do komentářů a možná uděláme speciál třeba nevím za 10 odběratelů. Co já vím. 10 dní v Ark Survival Evolved, lomeno Ascended. To je to stejný. Jediný rozdíl je ve jméně. To je tak všechno. Jinak je to doopravdy stejný. A já se pořád divím, že ještě žiju. Mám tady pušku. Nic nevidím.
Jako, pokud něco zabije. Chtěl jsem jenom dolů do dřevo. Rozmyslel jsem si to. Pořád je lepší chodit s malinkou zbraní, než-li umřít. Tak pravil král. Já už si piče do muzika myslel. Ok, já fakt nevím, co mám teďka dělat. Já jsem nevzal ptáka, že jo? OK, lidičky. Rozhodl jsem se. Tady je to až moc nebezpečný. Tady fakt bezpečnější by bylo žít někde jakoby že na pláži. Ale v Redwoodu 100% žít nebudu. No to nejsem ještě připravený. Až budu 100% vědět, že budu připravený, tak tam půjdu, ale teďka ne. Upřímně se vám omlouvám, ale to fakt nejde. Tohle je fakt hard as shit, kámo. A sami mě chápete. Takže ale kdo by čekal, že já tady přežiju? Já. OK. Terradona. Ty máš naštěstí další level, takže ho dám do váhy. Já vždy jsem tohle. A tohle. A tohle. A tohle. Ty mě budeš následovat. A ty mě povezeš. Ale nebojte se. Budu bydlet u Redwoodu, ne v Redwoodu, ale budu bydlet u něho. Abych dodržel. Vlastně jakoby, že se jenom z bodu A přestěhuji do bodu B a bod B je úsopky a bod A je hora v Redwoodu. Fakt se omlouvám, ale tenhle jsem debil jako já to fakt nedokáže vydržet, já se vlastně bojím ani vlastního stínu. Kámo, podle skutečné události, vážně jsem se jako vlastního stínu. Jak v Arku, tak i v realitě. Neptejte se jak. Ano, jsem prostě noob. Přiznávám se, neumím to hrát. Ok, vy budete moji strážcové. A takže asi budete, no. Pomoc! Mami! Teda. Já jsem se lekl. O kurva. Hitting. Oh shit. Don't hit me. Fine.
No, teďka nechci být osoba. OK, tak jo. Jakože dívám se, že ještě nespíjou. OK, ty spíš, ale ty taky mám umřel. No, tak já tě asi teďka úplně neodspím. Nebo tak nějak se to říká. Já vím, že to nikdo neříká, ale just shut the fuck up, please. Mám to ještě vlákno. A nechci tu být do lesa. Takže kdo se bojí? Myslím, že já se co? Bojím, ale nebojte se, já se bojím celou dobu. Co to nás toho dál. Tak jo, úkol jsme nesplnili. Neudělali jsme si. Já jsem hlavička. Nechci. The Island Ranch. OK, mám asi po ptákovi. Teda po zombíkovi. Mluvám se. Já jsem ho nazval pták. Vím, že má svobodu. Co se tam? To fakt naštve. Kamo, teďka nevím, kde to je bezpečnější, jestli v Redwoodu nebo tady. To je nebezpečnější. OK. Já možná poletím někam jinam. Oh ne. OK, letím přečte, nepřeču ani nespomnu teďka. Tak letím. OK, zjistil jsem jednu věc. Nebo asi dvě. Že stamina je kurva potřebná u Pterodona. A ta druhá je, že dinosauři jsou potřební taky. A bonusová, nepřežiju tady ani 10 minut. Pokud dneska postavím ten domeček, ať už je to třeba v tvý mámě, budu spokojený. Ale hlavně chci mít dřevěný domeček. Jsi Alex King, nejsi šaný. Jako, co bych tě mohl říct, abych nikoho neudařil? Nejsi žádná močka. A kurva. To jak je debila napadlo, vole, žít v takovýhle oblasti. Leší a už to.
To dolů no, stop, to nejdu. Já najdu jenom nějaký spot, kde by mohl být domeček. A kde bych se mohl... To by nebylo teplo. To je prostě tady tato strana. Komu jo? What? To si nechá. Že chci to toho. Jo, ještě si tady využijeme drop a bude to konec. První poloviny. Videjka. Takže je to druhý díl 1 nebo 1 druhý díl? Nebo tvoje máma? Tak jo, co tady máme, prosím. Něco, že nejlepší... Nic se není. Nevadí. Tak jo lidi. Tohle se konečně ještě videa, pokud se vám video líbilo, se nechejte like a komentář. Napište mi, co bych měl zlepšit. A to bude všechno. Zatím, nashledanou, ahoj.